Jo, já jsem Kot, vítejte u dalšího IPS World of Tanks, tentokrát s tankem T-54E1. Je to americký Tier 9 zásobníkový střední tank, který následuje po T-69. A na mé velice oblíbené mapě, to byl sarkazmus, Derpenbergu, kterou opravdu nemám rád. Proč? Protože ještě teď jsem tu, nejsem tu sám, teda tady jsem s jedním spoláčem v četě, co má taky T-54. Ale pokud jste jako tři v četě a jste top týři, tak to není vůbec špatná mapa, jo. To jedeme vždycky na tu stranu, kde je nepřítel, kde je nejvíc nepřátel, tak to řeknu. Z této strany bychom jeli sem, z druhé strany bychom jeli sem. Teď jsem dal maximální možné poškození na T-44, bohužel už jsem neměl štěstí tak s druhou ranou. Co se mi už hodně dlouho nestalo, že bych s nějakým tankem dal maximální možné poškození. Ta šance na to je byla výrazně zmenšena v peči, myslím, že 8-5. Teď jsem dal dokonce zranit T-62, ale teď jsem naštěstí dal ještě jednu. Jednu jsem mu dal, T-62 je jejich nejnebezpečnější hráč, takže rozhodně je potřeba jí co nejvíc dát. Můj spolupráč ty jí dal taky. Mimochodem je to 50% šance na výhru, a to jste v četě, znamená, že musíte to hodně zahrát, to je opravdu 50% na výhru je těžká hra v četě. Když jsem sám, 50% na výhru ještě docela jde, ale v četě už je to horší. Mimochodem dneska jsem měl furt šance po 48% na výhru a hrál jsem sám a skoro všechny jsem je vyhrál. Dokonce jsem vyhrál i hru, ve které jsem měl 34% šanci na výhru a ještě proti mě byl spoluhráč z Kranu. A my jsme ji vyhráli 15-3, takže to jenom ukazuje, jak prostě je to jakoby velká pravděpodobnost, ale může se stát cokoliv. Zvlášť když tady kempí váš top nejoblíbenější tank kempí v bázi, který má mimochodem úplně suprový čas míření a přesnost. To byl opět sarkazmus pro ty, kdo to nepochopili. T-54E1, co bychom si o ní tak mohli říct? Oproti T-62 je jiná. Zvlášť pokud jste si zvykli na T-62 používat Goldy s 300mm penetrace, což mimochodem bude v patchi 8.8 nerfle, protože to bylo strašně moc. Stejně tak u IS-2 a podobných tanků. Teď mě pravděpodobně trefila i ta T-62, kterou jsme tam předtím trošku provokovali. Ale zpátky k tomuto tanku. Takže tento tank je trošku jiný než T-69. Opravdu, když přijete z T-69, abyste zvykli na ty 300mm penetraci na hítech a tak, tak opravdu tento tank vás dávám pěstí do ksichtu a řekne, no tak to jako zapomeň. Tady ten tank se hraje jinak, nebo aspoň úplně jinak, než jsem já hrál 69. Opravdu, když jsem to pokoušel se hrát jako T-69, tak mě ta hra neustále bouchala do ksichtu za to, že takhle se to hrát nemá. Dopadávalo to naprosto katastrofálně. Opravdu. Teď spolupráci z chaty tady naopak dává Tigrovi 2, nebo teďka ještě ne, ale teďka nabil a víte tu sílu, to zásobníku. Jedna, druhá, hoří. A bohužel zbytečně vypejtoval náboj, to vůbec nemusel dávat tu třetí, ale i tak. Jo, ten zásobník je opravdu velice silný, ale to je úplně co jiné než u T-69. Proč? U T-69 ty tanky, které jste potkávali, byly úplně jiné. To ano, to nutno říct, jako většinou jste potkali tanky, které jste mohli kolikrát penetrovat i s tou 175 penetrací. Nějaké tanky vás i dingaly, vy jste byli celkem rychlí. Celkem takový jakoby pružní. Jako T-60 byl opravdu rychlejší než tento tank. Tento tank není zdaleka tak rychlý, ale zase otáčí se rychleji. To je jedna z věcí, kterou jako je nutno říct, že tento tank se otáčí rychleji než T-69. Tento tank se otáčí velice rychle na podusku. To je věc, kterou moc lidí jako docela je taková zapomínaná, ale je tady ta věc a může se to hodit někdy. Ale co je další věc, jakože tady u toho tanku, takže je pomalejší, jo. Pancíř jako proti svému týru, ta věž je troll, to jste viděli, jakože někdy mě to prorazilo úplně v pohodě a pak ta druhá dingla. To tak bývá u té věže, prostě někdy prorážíte úplně s malinkou penetrací a pak ji dingáte s penetrací 260, to tak je. To prostě tak je. Pancíř na podvozku jinak taky není, je to spíš, tady ten tak má spíš troll pancíř, že někdy může zázračně dingnout.
Nebo kolikrát může často zázračně dignout, ale kolikrát vás můžu naprosto bez problémů porazit tím malé se nelze na to spolehnout. Jsem tady chtěl, jestli bych mohl přepnout toho Centuriona a ano, mohl. Jedna rána bohužel nedetrakovat, což je prostě věc, co potřebuju. A teď už jsem ho detrak a teď je mrtvý, pokud nemá opravy. Víte, je mrtvý. Což mě přivádí k další věci, která je jiná než to, než u T69, že tento tank zaměřuje stejně, 22 sekundy. Ale mezera mezi těma nábojema je jiná a čas nabíjení zásobníku je také jiný. U T62 mezera mezi těma nábojema byla 2 sekundy. U tady toho tanku je to 2,25 sekundy. A nabíjení celého zásobníku je přibližně 34 sekund, což je skoro o 9 sekund více než u T69. Což je docela problém. Protože kolikrát vás můžou, nebo jako v tomto případě můžete prostě vidět, že byste strašně potřebovali mít nabito, s T62 jste měli, ale tady u toho tanku ještě ne. S tímto tankem vás kolikrát můžou načapat, že nabíjíte. Mimochodem, tady je zajímavá alternativa, aspoň do doby, než nerfnou hity na tom dělu, co má těch 175 penetrace základní, tak je to zajímavá alternativa, protože nabíjíte 2 sekundy na tady tom tanku, zaměřuje 2,7 sekundy, což je velice dobré, a má o náboj víc, 5 nábojů má, a nabíjí ještě rychleji než na T62, asi 23 sekund. Takže pokud tam používáte ty hity s 300 mm penetrace, tak je to rozhodně alternativa. Zajímavá. Ale já jsem prostě přišel na to, že tento tank takhle prostě si rád nemůžu. Tento tank není na čelní střety s 90% tanků. Na to je prostě neschopný. Teďka jsem počkal, až se mi ten objekt dobře natočí. A taky jsem mu jednu dal, bohužel už jsem ho pak neviděl, takže už jsem asi nemohl dát. Tamhle je Yarda Panther, na kterého moc nemůžu. Ještě mě spotnul, což je velký problém tady, protože jsou tam ty dvě desítkové TDčka s průměrným poškozením 850, což je polovina mého zdraví současného a to se nechci nechat od nich trefit. Mám pořád dva náboje a tam je jak panter na dvě rány a abych opravdu ještě nerad bych byl, abych dal nabíjet a potom by tam vyjel úplně na úplně vhodné prostranství, což se mi stává často. Takže já mám nabíjet třeba na jeden náboj, mám a dám nabíjet a najednou za 5 sekund jede tank, co má 300 života a skoro mě zabije. Kvůli tomu, že jsem dal nabít ten náboj. Víte, teď jsem bohužel dostal od té E4, jak jsem se snažil ještě vypráskat ty náboje, která mě předtím nespotovala, ale teďka už jo, protože tady ta vzdálenost není až taková. Ať jsem se rozhodl už nabíjet, ale nabíjet goldy. Protože ta hra je docela blízká, teď mě trefil jak Panther 2. A to bylo sakra nepříjemné, to jsem vůbec netušil, že mě může vidět, pravděpodobně střílel naslepo. Ani jsem netušil, že tam může střílet. Takže během asi 5 sekund jsem ztratil skoro 15 zdraví. No, tak to nevypadá moc dobře. To nevypadá moc dobře, navíc jakoby prohráváme, oni mají o desítku víc v současné době, takže to není vůbec, jakoby jsme až tak prohrávali. Naše tanky mají výhodnější pozici, rozhodně ta IS-3 a AMX 50-120 tam mají velice dobrou pozici, otázka je, jak moc jsou schopni ji využít. No, vypadá to, že moc ne zatím, no, ne. T30, tady opět se spoluhráčem z chaty jsme ji pěkně vyndali, on jí dal dvě, já jednu ránu. Bylo to důležité zabít tu T30, protože ta tady mohla velice nepříjemně otravovat nás ještě. Ale pořád jsou tam ty tři TDčka tam a ještě T30 jedné nikde. A to je trošku problém. Ta J3 tam má pořád tu výhodnější pozici, ale oni jsou v současné době zakempení, že to trošku připomíná útok a obranu, když útočníci útočí na obránce. Jak Panther 2, to je taky věc tady s tím tankem, že prostě když nedoměříte, tak to sakra často netrefí. U T69 to bylo naopak, a teď jste viděli, že naopak předchozí rána, která by řekl, že podle mého názoru trefit mohla, tak netrefila. A tady to rána, která byla úplně šílená, skoro ani jsem netušil, že ten tank byl úplně pořádně, ještě trošku za pohybu a trefil jsem ho. Takže teď vedeme. Máme 5 tanků, oni mají 2, tak to je jasná výhra, ne? Ale T30 má plný život. Objekt má teda dvě rány v sobě ještě, ale ještě to může být velký problém, když se to nezdá. Naše IS-7 má sice taky už má jenom 404 života na to, že celou dobu kempila. IS-3 se odhodla, že by mohla, nevím co tam dělá, měla jít kepovat. Ale ne tudy, ale měla přijít a tady jít kepovat.
Ona teda jako kepovat za chvíli půjde, ovšem jde úplně špatnou cestou. Kdyby obešla to takhle, přesně jak jsem ji ukazoval, tudy, tudy a tady, tak by ji nespotli. Ale ne, ona pojede prostě tady přes pole, přes volné prostranství. Nebo ještě nejede úplně přes pole, ale jede v dohledu, víte, té třicítka. Vyjel tam na volný pole a jak to mohlo dopadnout jinak. Teď tam ta T30, bohužel jedna rána netrefila, teď jsem jí dal jednu a teď jsem jí dal ještě jednu. Ne, to bylo asi jenom za pás a teď jsem jí možná dal jednu. A mezi tím nás objel objekt, který může zabít tu J7 bez problémů na ránu a najednou už to vůbec není. Tak jako, už moc nevedeme. Navíc, ještě ta 30 má půlku života, vidíte, jsem jí jednu dal v tom, když jsem na ní neviděl. Já jsem ji chtěl jako, že bych ji objel nebo radši začal kepovat. Radši začal kepovat, v tu chvíli je to bezpečnější. Zvlášť když je tam ten objekt a ten objekt, ten je potřeba, ten bych, opravdu bych potřeboval, aby ten objekt umřel a naše IS-7 pokud možná přežila. Objekt už má 6 kill, takže to udělal v této bitvě hodně a IS-7 je mrtvá, bohužel. Objekt jede, ale já jsem tu a opět skvělá spolupráce se spodáčem, se smahli jsme ho na dvojránu. Teď ovšem vzniká trošku špatná komunikace mezi náma dvěma. Já jsem mu říkal, jeď a jako, teda ne jeď, nějak jako zůstaň tam. No to mě úplně nepochopil, prostě já jsem říkal, kdyby jela na kep 30, tak ji prostě musíš spotnout. Už on to pochopil tak, že ji má jet spotnout a viděl jste, jak to dopadlo. Ani se neobjevila ta T30. Tady prostě stačilo, aby on zůstal někde tady a kdyby tady projížděla, tak by ji spotnul. A mohl by ji právě do boku, případně já bych ji pal do boku. Takže teďka to udělal velice napínavé, tu hru udělal. A v tuto chvíli jsem ani si nebyl jistý, zda ji vyhraju. Jako vůbec jsem moc si nevěřil. Vzhledem k tomu, že mám těch 41 zdraví. Teď 30 vypálila na prázdno, to jsem viděl. Teď, akorát jsem si to uvědomil až teď. Víte, že 30 vypálila tam na prázdno. Jedna rána, druhá a už jsem nechtěl riskovat třetí, protože může mít to 122 nebo 120 mm dělá, to už by měla nabito v tom případě. A ta mezera mezi těma ranama u té 60 není až tak super, ale teď to přijde hodně napínavé, vyjíždí 30. Ona mě detrakovala a detrakli jsme se navzájem, ovšem já mám zásobník a to je problém. A už nabíjím. Podle mě tam moje střela, já jsem se snažil netrefit do pásu, ale do toho horního pátu, jestli jsem kvůli tomu trošku vyjel. A teď se to dokonce trošku laglo, ale prostě bohužel to detrako taky. Asi jsem prostě jak mě detrak, tak jsem měl věc a v pohodě odrazit. Ale teď nabíjím. Naštěstí on si to neuvědomuje, že nabíjím ještě 33 sekund a nevyjela na mě. Opravdu teďka jsem úplně, byl z toho zase úplně strašně znervovaný, protože do téhle doby ještě to docela šlo, a jak jsme se tam takhle dali navzájem, tak to byl úplně průšvih, to už úplně jsem si říkal, no to si děláte srandu. Teď jsem ještě spotnul a nej nemůžu, ale teď naštěstí ta 30 měla, nebyla až tak super hráč, jako byla řekněme průměrná, lehce podprůměrná bych ji nazval jako vzhledem k počtu bitev a teď jsem ji hodně přechytračil. Teď ona čekala, že tam půjdu a já jsem mezi tím jsem počkal, že se odspotnu a zacoval jsem nápadně a hele, a je to tam, tyjo, teď jsem se tak radoval. Teď úplně jo, ještě že ona stála takhle. Kdyby stála jinak, tak bych jí neviděl ten zadek a ona by mě mohla možná dřív střelit. Takhle jsem jí viděl zadek a musím celkem dobře střílet bez toho, aniž by ona na mě mohla. Opravdu to byla velice těsná hra, rozdal jsem skoro 5000 poškození. Možná jsem rozdal i přes těch 5000, to vidím až v výsledcích, jestli jsem skutečně dal předtím to na té 30, nebo to dal můj spojáč Chatty nebo někdo jiný. Každopádně tady v té hře jsme to hodně utahovali se sporáčem z chatu, jak za chvíli uvidíte a na konci to bylo opravdu velice napínavé. Ono teďka to možná tak nevypadá, kdybych tam přidal nějakou napínavou hudbu, by to možná bylo lepší a dělal nějaký zajímavý napínavý komentář. No, možná jsem to mohl jak udělat, ale tak aspoň jste měli přehled, co se tak asi dělo. Opravdu, kdybyste viděli živou verzi toho, tak by to bylo asi opravdu luxusnější. Tam úplně, jo, víš to, ne, co jsi to udělal, ty jsi nechal zabít, já jsem ti říkal, že to spoutáš, on, a ty jsi myslel takhle, sakra, no jo. A pak ještě tady to, jak jsme se tam detrakli navzájem, to bylo strašný, ty jsem myslel, no ty jo, teď si pro mě dojde, já jsem mrtvej.
Kolik jsem měl vlastně rán, když jsem na ní vyjel? Měl jsem 3, že jo? Dvě jsem vypálil a pak jsem jednou detrak, takže myslela, že už asi mám ještě jednu. Ta to je 30. Takže se to dá se to pochopit, jako proč na mě vyjela. Asi počítala a viděla, že jsem vystřelil prostě jenom 3 rány. Já jsem měl už jenom 3 rány a to nemohla vědět. Že svým způsobem jsem jí i takto přechytračil. Naštěstí, no opravdu to byla těsná hra a koukám, kolik zbývalo času, to uvidíme pak v výsledcích. Každopádně opravdu nemám rád Deathmatch, to řeknu rovnou. Buď, jak říkám, se snažím vyjet s kamarádama, se spolupráčem z chaty vyjet a jet na tu stranu buď sem, nebo z druhé strany sem. A buď se nám to tady povede a ta hra je velký úspěch a skončí rychle, jako normální hry. Nebo se to nepovede, umřeme a nemusíme tady čekat čtvrt hodiny, než ta hra skončí remízou nebo ty týmy vyrazí, aby to neskončilo remízou a nechali se v tom zabít, v tom zoufalém pokusu o zabrání remízy. Ale teď se musíme podívat na výsledky, které teda jako zkušenostně nejsou až tak super, ale s tímto tankem musím říkat, že tak dobré zkušenosti nedostávám. Takže já tady využiju služby whatreplace.com, abych mohl ukázat, kolik jsem teda dal to poškození té T30. Tak vidíme, že jsem jí dal, no vy to teda nevidíte, abych to teďka musel posunout, ale dal jsem jí plné poškození úplně sám. To takhle posunu. Nenápadně. A ještě musím kliknout sem. Tak. Víte, 1650 poškození, 4 kritické zásahy. 4 kritické poškození, nevím, co jsem jí všechno poškodil, minimálně jsem jí poškodil pás, a to hned dvakrát. Asi poškodil a zničil pás. A i ty jsem jí zabil úplně sám, takže to bylo velice, velice těsné. Pak ještě jsem Centurionu vydal pěkných pár rán. 1082, to je velice pěkné. 3 kritické poškození taky. Jak pan, teda jsem tady snipnul objektovi, jsem dal 2 rány, 734, 403 T-34. 422 Tigrovi, no a 3 rány to nic moc, 374 T-62 a ještě 488 maximální možné poškození T-44. A teď, když si to seřadíme podle poškození u obou týmů, tak vidíte, že jsme utahali se spoláčem z chaty tuto hru. Opravdu těžce. Víc než 10 000 poškození v chatě v těch 10 zápase. To je zásadní přínos tohle. Není to jako medaile, nedostali jsme žádnou, protože to je za killy. Ale kdyby se to bylo podle poškození, tak tady to by bylo rozhodně zásadní přínos. Ale podle poškození je to moc těžké jakoby zařídit, museli by Wargaming udělat různé koeficienty na to a to. Moc je to komplikované, ale tady to rozhodně prostě zásadní přínos do této hry. Jako 10 000 poškození v chatě v tier 10 zápase s tier 9 tankem je rozhodně jako prostě zásadní přínos. Když to se řadíme podle zkušeností, jak víte, že jsem nedostal top zkušenosti, to dostal můj spoluhráč z chaty. On měl větší nasvícení o něco, on měl o kill více, takže se to dá pochopit, pravděpodobně taky pál na víc cílů, co si nasvícoval sám. Víte, že jsme oba trefili 19 ran, ovšem on porazil o jednu více a vystřelil jich o něco víc, takže to je vidět, jako to, jak tady to dělo funguje, jo, že když nedomíří, tak to velice často netrefí a kolikrát to dělo není až tak přesné, to když domíří, tak taky netrefí. To je taky horší než u T69, ale pořád to je lepší než u Patona. Oproti Patronovi je to úplně super přesné dílo. To dělo mám s ním přesnost stejnou jako S75. Mohlo by být lepší teda, ale co naděláte? S tímto tankem opravdu musíte hrát opravdu hodně jako s metkem. Vybírat si cíle, které jsou osamělé a přijet a rozsekat je z boku. Takové ty 8 osamělé tanky jsou úplně parádní. Vyjedete na T-34 s plným životem a vám šoupne jednu a vy bum, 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 bum a je mrtvá. A pak si zase odjedete tu, a nabijíte si. To je všechno během asi 7 sekund a vy máte 16 poškození. Abych byl přesný, tak 1540 v průměru. A tak to s tímto tankem je. Nerozdáváte s tím konstantní poškození, jako jste rozdávali více spíš T-69, nebo rozdáte s normálními metky, vy s tím rozdáváte hodně nárazového poškození, že třeba půlku hry nerozdáte skoro nic, pak vysypete jeden zásobník, druhý zásobník a třetí a máte 4000 poškození a máte top zkušenosti. Jako na dorážení z tam posledních tanků je to úplně parádní. V posledních fázích hry, prostě když už jste za půlku hry, tak tento tank je opravdu luxusní na to.
dokáže to úplně parádně vypapat ty tanky a je to opravdu docela dost brutální. Opravdu je to, kolikrát až není pěkné, jak to rozsekává ty tanky. Na 3 rány dáte třeba kometa, na 4 rány dáte prakticky každý tier 7 tank a většinou tier 8. Pokud jsou poškozený jednou ranou, tak všechny tier 7 a i tier 9 můžete dost dobře pocuchat hřebínek. Mimochodem ještě bych rád zmínil jednu věc, zatímco já jsem používal kód jenom tak půlku hry, protože jsem cítil, že je těsná, že je to potřeba, tak můj spoluhráč je používal celou hru, on je používá furt jenom tam goldy na tom, takže to je taky jako jedna z věcí, kterou bych jako rád zdůraznil. Ovšem já tady na tom tanku ty goldy až tolik jako nepoužívám až tak rád, jsem teďka dost prodělal, protože ty goldy jsou přece jen drahé, i normální munice je docela drahá. A jak jsem říkal, já ty goldy nepoužívám až tak rád na tom tanku, protože je to kolikrát zbytečné. Ty goldy mají 255 penetraci, na spoustu tanků ze předu, na které nestačí vaše normální penetrace, taky nestačí ty goldy. Na 75 to stačí tak v 50-60% případů, což nestačí. Na 7 prakticky nemáte šanci a takovou M103 prorazíte bez goldů. A do těch boků prorazíte taky většinu tanku bez goldů, takže já goldy tady to tanku až tak nepoužívám. Mám jich tam sice jako asi 16, ale munice normální mi dochází opravdu velice málo často. Třeba teďka jsem odehrál bitvu taky skoro 5000 poškození, nepoužil jsem ani jediný gold a zbyly mi asi ještě dva náboje APčkové, jo. Protože ono přece jenom 20x400 to je skoro 8000 poškození. To je 8000 poškození, až z toho odečteme 20x10, takže to je 200, takže přibližně 7800 poškození máte jako v těch 20 nábojích. Což je věc, kterou rozhodně musíte jako brát v úvahu. To není jako T69, tam ta munice jako střílí mnohem rychleji a máte ji levnější a nabíjíte rychleji a nedá takové poškození, takže to je, tady u toho si klidně můžete dovolit nosit 16 goldů, když je nebudete využívat, protože těch prostě 20 nábojů to tolika nevystřílíte. Ideální bych řekl, že je stav tak mít tak 24 a 12 goldů. S tím opravdu se zahrá dál. Už jsem viděl taky, mi poslal někdo replay od diváků, že tam používal jenom APčka a taky s tím rozhodně, jako dá se to s tím rozhodně odehrát. Když jenom APčka bych tam neměl, to je podle mě chyba, ale většinu APček rozhodně a většinou je ani nepoužívám. Opravdu většinou to potřeba není, když s tím, už se s tím naučíte hrát. V začátku jsem na tento tank trošku nadával, protože je to opravdu jiné než 69, ale dá se na to zvyknout. Musíte ovšem počítat s tím, že vaše penetrace je v podstatě penetrace týru 8 středního tanku a že váš pancíř není až tak super, ale musíte si uvědomit to, že máte v zásobníku 1540 průměrné poškození, 1560 průměrné poškození, abych se opravil, a že ho dokážete vysypat dost rychle a skopíte decentně dělo. Myslím, že má skopení dělat tento tank minus 8, což je stejně jako má 85, je to horší, než má T69, ta má minus 9, ale pořád je to docela dost decentní. A vaše věž může něco dingnout, ale nespoléhejte moc na to. Zvlášť třeba tady, několikrát prorazili a kolikrát mě trfují do jejich spotů a to, ta věž je opravdu jen troll, nedá se na to spoléhat. Ale co ještě pozoruju tady toho tanku, že opravdu často nedostávám tolik zkušeností. Že už jsem kolikrát rozdal 5000 poškození a nedostal jsem víc než asi 1300 zkušeností nikdy. A to už i když jsem hrál vepředu a spotil jsem si to sám. Nevím čím to je, ale je to prostě tak. Když tady spoluhráč tam udělal ten kistu hrdinu, tak potřeboval na to asi kolik měl, 1600 zkušeností nebo 1500. A přitom rozdal si přes 5000 poškození a ještě asi 4000 nasvítil. Jo. A ještě měl asi, myslím, 7 nebo 8 Q. Což je asi, abyste věděli, kolik tak asi potřebujete na tankistu hrdinu, to opravdu není až tak lehké. Ale už to natahuji zase strašně moc, takže pokud se vám toto video líbilo s tímto tankem, já jsem se ho snažil popsat tak jako nejlépe, jak jsem dovedl. Už mi nenapadá, co bych o něm řekl, ale počkat, jedna věc, to určitě musím říct. Skoro každá druhá rána, co vám přijde dopředu, když vás prostřelí, vám poškodí emorek. Takže pokud máte možnost si dát skill na u nabíječe na to, ty
bezpečné ukládání munice, tak to rozhodně udělejte. To rozhodně doporučuju. Fakt skoro každá rána zepředu Emorek mi poškodí. To je věc, kterou se kterou musíte počítat. A jinak už opravdu všechno. Já jsem byl Gotvi a čau.